dobrý den. Děkuji za vřelé přivítání. A pozdravil jsem pražskou Lucernu tak jako za dob své největší slávy a byla holky udělali úplně. A to ani Gota nezažili. Nevím, víš teď to, kdo je Sobota, nebo to nevíš, člověče. Takhle se na mě, co jim látíš ty? Když tě za chvědnu neslák, člověče. Utrhnu ti hlavu a hodím ti do obličeje, ty. Paní redaktor, poptejte se, já odpovím na cokoliv, když se mě zeptáte. Vidím tady svou oblíbenou knihu Kocour Modráčko. Jinak samozřejmě, jak ohlas pečují? Ohlas se pečuje jediným možným a spolehlivým způsobem, a to je kouříme. Já tady ani nepiju, je to pravda, a není to vtip, já jsem skutečně celoživotní abstinent, zrovna včera jsme to řešili s Michalem Davidem, který mě tam dál na skleničku, a on říká, no jo, to vlastně nepiješ. A tak jsem si dal aspoň čaj. Čtete jako rádi? Pro mě teď, jestli chcete taky vidět další trik, který používám, tak pro mě je extrémně důležitá věc čtení. Ze dvou důvodů. Protože denně stojí na jevišti a potřebuji dobrou slovní zásobu, protože potřebuji komunikovat s publikem, nezískáte nikde. Poslední dobou stává, já se ti normálně v půl třetí ráno probudím, sednu si na posteli a musím udělat mi, abych věděl, že ho ještě mám ten hlas. Já jsem se mu strašně smál a teď už se mi to stává. Takže... Napsal písničku, která se jmenuje Jedeme bomby, tak doufám, že ji brzo uslyšíte a že se nám bude líbit. Tak jo, tak jen tady. Tak počkejte, počkejte.
je 30 pod nulou a táta naštvanej, to nevadí. Můžu mít 100 průšvihů a bejt jen nešťastnej, to nevadí. Jen když jsem teď šťastnej, že ty tu seš, mě vážně je krásně, že se mnou jdeš. Všechno se nám odtepírá, na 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 na, všechno je to správně načatý. Žiju se svůj disco příběh, je, už nám je ten naše tramvaj, na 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 na, ve který jsme jenom já.